Tady Honza Prušák z xComputers.eu a já vám teď ukážu, jakým způsobem je možné měnit nastavení spořiče obrazovky a dalších úsporných vlastností. Klikneme pravým tlačítkem, tohle to jsou Windowsy 7, pravým tlačítkem na plochu, vybereme přizpůsobit, otevře se nám obrazovka s možnostma, zmáčkem napravo dole spořič obrazovky, tady vidíte, můžete si buď nastavit nějaký spořič obrazovky, můžete mu nastavit dobu, po jaký době je nečinnosti se má aktivovat a můžete si tam z bezpečnostních důvodů zaškrtnout i nucený zobrazení přihlašovací obrazovky, neboli když tam máte na počítači zadaný heslo, tak aby se vám tam nikdo po probuzení bez hesla nedostal. To já primárně mám vypnutý. A podíváme se na to další nastavení, to je změnit nastavení napájení. Tady se podíváme na vypínání displeje, kde je zároveň i převést počítač do režimu spánku. Já mám primárně nastavený nikdy, neboli nikdy se mi displeje sami nevypnou a nikdy mi počítač sám neusne. Pokud vás otravuje, že se vám displej po nějaký době sám vypne, anebo pokud vám počítač sám usíná, když od něj na 10 minut odejdete a to nechcete, aby se dělo, tak právě těma nastaveníma to můžete změnit.